Čau lidi, a dneska budeme hrát Minecraft a nesmíme vidět modrou. Píšem název modrá a pro přežití vytvořit. Tohle se bude docela těžký, takže jdeme na to. Tak, dělej. OK, bude se to načítat 10 let. Jo, dejte like a odběr, ať dosáhneme 500 odběratelů, bychom mohli dát. Nebe se nepočítá, to je úplně všude. Máme docela dobrý spawn. A někam půjdem. Ale prasata, tu jsou. To je zajímavý les. Aspoň, že jsem se nespawnul někde ve vodě. Dřevo. Já to vidím. No, co se dá dělat? Tak čau.